Přáteličkové, zdravíme vás od krásného komárka, srdíčkového, nádherného chlapečka, který se zatoulal na sousední zahrádku k naší paní sousedce Hance. Vypadalo to, že nebude mít páničky, rýmu měl jako trám, tak jsme říkali, že ho vykastrujeme, vypustíme potom do původní lokality. Nevěděli jsme, jestli bude přátelský, nebude přátelský. Vyklubal se z něj mazlivý kocourek, je to tak zhruba 8měsíční zvířátko, které přišlo se silnou rýmou. Takže léčíme, hojíme, snažíme se kocourka přeléčit a tak dále. A chtěla jsem říct, že první den chtěl utéct z klece. Teď už se mu tam líbí v kleci. Papá krásně, už jsme ji odčervovali chlapečka a budeme doléčovat rýmu a uvidíme, budeme mu určitě hledat nový domov. Fifel je negativní a on vám chtěl natočit takové krátké videjko, protože on tam skáče jak blázen v té kleci, když tam přijdu, tak se mazlí, tulí, nemám šanci ho natočit. Máme nadílku srdíčkovou, narozeninovou, bude si přát své dárečky a bude chtít do budoucna určitě své páničky. Neváhejte, je to super kluk. Jo, přesně tak. Ukázal, že umí báječně. Je to parádní kluk, parádní chlapáček, velmi vás všechny zdraví a zkrátka víte o něm, že tady je, že se jmenuje Komárek a že je to takový přítulné malé zvířátko. Vypadalo to i, že má nějak zasažené oko, že jo, jak jsme ho Verunko přijímali a teď se to tak jako vyléčilo. Takovou ranku, možná z nějakého boje, možná se někde o něco odřel, protože jsou většinou šikovný, takže spíš buď to nějaký úraz někým jiným nebo... Jo, a hned, tak a hned druhý den po tom, to co jsme ho... Měl tam takovou hnízkovou kustičku, odstranila, vyčistila a začal to krásně stahovat. Tak. Čajíčko mělo ze zem, co se rychle hovoří. Tak a druhý den po tom, co vyváděl, nechtěl být v hospitalizační klíčce, tak se úplně uklidnil. Mějte se, čau, nashledanou a za všechno vám děkujeme. Tak.